Nazdar lidi, Jarka Brky. Máme tu jaro a k jaru patří zahradní práce. A my jsme si domů pořídili tenhle ten Electric Garden Shredder, což je vlastně ve volném překladu elektrický zahradní drtič. Výborný pomocník. Oh. A je toho plná bedna. Tak se teď půjdeme podívat, co v ní je. Ano, přesně tak, jak říká. Po rozbalení lepící pásky uvidíte, že toho je plná krabice. Montáž zvládne i malé děcko. I když pozor, v instrukcích je samozřejmě napsáno, manipulace s tímto strojem je dětem zakázaná, nebo aspoň zakázaná bez dozoru dospělé osoby. Dejte na to pozor, protože by se mohl stát nějaký úraz, jedná se přece jenom o rotující stroj. Podle podrobného návodu, který máte v několika světových jazycích a samozřejmě nechybí čeština a slovenština, dáte tento přístroj velice rychle dohromady. Je to vlastně taková skládačka. Skládačka pro nedělní odpoledne. Návod je velice podrobný, takže to zvládne i absolutní technický analfabet. To vrazíme do proudu. Tak vidíte sami, suprovej pomocník.